všechno bylo hlídané, na každém rohu měli prostě hlídače. Jsme pro cestu diplomacie, ozbrojování, řešení mezinárodních smluv, nikoli pro cestu zastrašování a pro cestu militarizace vesmíru a hlavně jaderného zbrojení. Tak ať žije Peaceland a nenásilí, pánové. Amigo home! Amigo home! Amigo home! Amigo home! My máme rádi českou zemi, kterou nám pořád nám někoho podstrkujou. Já bych chtěl poděkovat prezidentu Bushovi za jeho leadership. Já sám jsem z jednání velmi spokojen a děkuju prezidentu Bushovi za absolutně otevřené jednání. Very happy from this meeting. We'd like to thank President Bush for his openness and for this wonderful thank meeting. You thank you all. Thank you very much. Chcípáci, komunistický protestují proti Renault. Místo, aby se takhle klečeli před Amerikou a vzývali jí. Co jste dělali, když sovětský svaz tady rozmístil rakety SS? Hovno! To je třígenerační rodina Boulova. Proti. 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 To je Pepa Šmolík s vnukem. Proti. Proti. To je rodina Jirky Houšky. Proti. A já jsem Jan Neoral, starosta Trokavce a jsem také proti radaru. Noční můra České armády, starosta obce Trokavec a zástupce Ligy starostů proti radaru Jan Neoral. Přijeli jsme do Washingtonu na další konzultace o tom, jak bude vypadat naše informační kampaň o radaru, a proto jsme tady. To those of you in the Czech Republic, we'd like to welcome you to the Missile Defense Agency, where a meeting is currently underway with Mr. Klebania and our Deputy Director, General Patrick O'Reilly.